Petra od té brány, protože ona se mu zoufne, když se mu zoufne, bude mít dotyk. Ach, pozor na to, dávejme pozor na 633. Jirka Ideman, Martin Tesař, jejich Tatra 815, 8x8, hledám mrdlo v kabině. Jo, metr a půl, metr. Tak nepojedu úplně na plný výkon, ale možná nezdávejme to. Teďka je Tatra v roli buldozéru. Hezky, hezky, fakt pěkný. A teďka je v té krizové situaci, kdy se zhoupne. Tři kola. Ty brďo, no, ale to už se nepřevrátí. No už ne. Už to zvládli kluci. Vypadá to blbý, ale oni to zvládli. Výborně! Co to říkám? Ze všech kategorií. Ach, se mě oddechlo. Já tady prožívám takový infarktový stavy. A nemáme vyhráno, protože oni si zvolili cestu, tu komplikovanější cestu, nejeli doprava a zvolili to doleva. A nemáme vyhráno, protože tam taková ta mulda je, může být velice zrádná, i když ta patnáctka je hrozně dlouhá. Přátelé, tam dole u toho mlíka si dejte odstup, trošičku. Jo, zvládli to, výborně. Výborně! Máme tady v sekci Jirku Černýho, obleka foťáka, který to teďka zdolává nahoru. Výborně zdolal.